Dobrý den, přátelé. Dnes tu máme čtvrtek 22. prosince, do konce roku nám zbývá pouze 9 dní a do štědrého dne už zbývají jen dny dva. A v ty pouhé dva dny do Vánoc se zase po pauze hlásí studio Kalich se svým monitorem. A protože, jak jsem řekl, chybí do štědrého dne pouho pouhé dva dny, znamená to, že dnes má svátek Šimon. Šimon je prastarým jménem, které v sobě nese prastaré hodnoty a ideály. Jméno i v současnosti zní nadčasově a svému nositeli dává schopnost naslouchat ostatním. Jméno Šimon se vyskytuje i ve variantách Simeon a Simon. Ženskou přechýleninou jména je Simona, ale také Šimona. Mužské křestní jméno Šimon a také Simeon a Simon má hebrejský původ. Vyvinulo se z hebrejského jména Šimhón, respektive babylonského šamahůna. Je odvozeno z hebrejských slov Šamach, to znamená slyšel nebo uslyšel, a honí, což znamená bída a nebo má bída. Překládá se tedy jako ten, kdo slyší moji bídu, potažmo naslouchající, Slyšící. Jméno bylo přejaté z francouzštiny. Podle posledních známých statistik je u nás Šimonů, Simonů a Simeonů 6956 a tudíž jsou na pomyslném žebříčku popularity na 81. místě. Tak tedy vše nejlepší. No a na řadě je zase jako vždy na začátku takové malé historické okénko. Takže v roce 1421 došlo k bitvě u Kutné hory. Zikmund Lucemburský se zmocnil Kutné hory, ovšem na tři krále 6. ledna dalšího roku ji Jan Žižka dobil zpět. V roce 1561 bylo kladno povýšeno na městečko. A v roce 1573 vznikla Univerzita Palackého v Olomouci. Dva dny před štědrým dnem v roce 1919 našel v Bílovickém lese Rudolf těsnohlídek odložené Miminko, což ho přivedlo k myšlence veřejných vánočních stromů na náměstích. No a v roce 1949 v Praze na letné byla oficiálně zahájena stavba Stalinova pomníku. Sochařem byl Otakar Švec. Daleko záslužnější věc, než ta předešlá, se udála téhož dne, ale v roce 1997. To tým profesora Pavka provedl v Pražské fakultní nemocnici v Motole první transplantaci plic v České republice. Procházkou historii skončil úvod dnešního monitoru a ten se může vydat na svou hodinovou, tedy necelou hodinovou plavbu mediálním prostorem. A protože měl monitor pauzu, tak se naschromáždila spousta materiálu, který by si zasloužil dostat se do většího povědomí lidí, leč my máme, jak jsem řekl, hodinku pouhou. Dnes začneme v Norsku a podíváme se do necenzurované pravdy. Norská politička Suzanne Hertová pronesla silný a emotivní projev. Jsme jeden velký experiment. Připomínám, že v Norsku již situace s velkou úmrtností a zdravotními problémy došla až tak daleko, že vláda již tentokrát nedoporučuje takzvaný posilovač nikomu pod 65 let. Chce se tím zprostit jakýchkoliv případných dalších problémů, přičemž pokud by si někdo i přes posilovač aplikoval a měl by závažné vedlejší účinky, byl předem vládou upozorněn, že si za svůj osud nese plnou odpovědnost. Norsko je co do počtu obyvatel srovnatelné se Slovenskem, je tedy asi jen poloviční než Česká republika. V tomto malém, dnes již poměrně multikulturním národě je docela vysoká proočkovanost dospělých, ale také vysoký počet hlášení vedlejších účinků či úmrtí. Podle zkušeností z jiných zemí lze předpokládat, že větší procento pro očkovanosti je mezi etnickými nory než mezi obohacujícími etniky. Norská politička Suzanne Hertová pronesla ve středu silný a emotivní projev. Několik lidí, kteří byli poškozeni covidovou vakcínou, zaklepalo na její dveře. Mnozí se o tom neodvažují otevřeně mluvit, protože se stydí. Hertová řekla, že je velmi bolestivé slyšet nebo číst všechny tyto příběhy. Poukázala na to, že existuje 60 tisíc norů, kteří byli vážně poškozeni vakcínami. Existuje mnoho srdcerivných příběhů o dříve zdravých lidech, kteří užívali bezpečnou a účinnou vakcínu. Byli uvedeni v omyl, protože COVID vakcíny nejsou ani bezpečné, ani účinné řekla Hertová. Lidem bylo řečeno, že vakcíny zabrání nemoci nebyla to pravda, pokračovala. Politička poznamenala, že Evropa včetně Norska zažívá od zavedení vakcín velmi vysokou nevysvětlitelnou nadúmrtnost. Řekla, že mRNA nebyla nikdy předtím testována na lidech. Jsme jeden velký experiment. Tajné studie, které byly zveřejněny, ukazují, že společnost Pfizer věděla, jak nebezpečné jsou vakcíny. Tisíce lékařů a výzkumníků po celém světě jsou znepokojeny očkovací strategií, řekla politička. Byli zdiskreditováni nebo jim byl zakázán přístup na sociální sítě. Hertová mluvila o novém náboženství které se v rekordním čase rozšířilo po celém světě médií, v úřadech a mezi globalisty. Zcela bezpečné a z 95% účinné slibovali. Pokud jste neuctívali jejich boha, byli jste nečistí a měli byste být vyhnáni. Jste nebezpeční, jste zlí, měli byste být zavřeni. Co myslíte, Objeví se tenhle ten projev norské političky v našem mainstreamu? Teď se přesuneme na Ukrajinu. Z našeho mainstreamu stále slyšíme, jak je na tom Rusbídně, jak už nemá žádné dělostřelectvo, protože Himarsi ho už všechno zničilo, jak mu došly rakety a kdyby to nevypadalo tak pitomně, tak už bychom se z našich sdělovacích prostředků dozvěděli, že Rusko dováží z Afriky luky a šípy. K tomu všemu se dozvídáme, že už nemá ani vojáky. No tak si poslechněme, jak je na tom Ukrajina. Použijeme k tomu portál Vzgliad. Autorem článku je Jevgení Pozňakov. A titulek? Šeslerová. Nová taktika ruských ozbrojených sil nutí velení AFU utahovat šrouby. Když se ukrajinští vojáci dozvědí o skutečných ztrátách AFU a vezmou v úvahu taktiku ruských ozbrojených sil na rozmělnění živé síly nepřítele, začnou se obávat o své životy a nechtějí plnit rozkazy. To řekla politická analytička Larisa Šeslerová listu Zgliad. Vrchní velitel ukrajinských ozbrojených sil Valery Zalužny dříve vyzval k přísnějšímu trestání vojáků za neposlušnost a dezerci. Ukrajinští nacionalisté, kteří tvoří páteř a fuj, jsou dobře motivovaní. Od roku 2004 se však v zemi pěstuje postoj svobody a volnosti. To bylo patrné již před událostmi 24. února. Ukrajinci se vždy snažili při komunikaci s úřady drze hájit svůj názor. Tento styl komunikace se rozšířil i do armádních struktur a podkopává disciplínu, uvedla Larisa Šeslerová, předsedkyně Svazu politických emigrantů a politických vězňů Ukrajiny. Velké jsou také ztráty AFU. Ruské ozbrojené síly účinně snižují početní stavy nepřítele pomocí nové taktiky když Západ oznámil počet 100 tisíc zabitých vojáků, vyvolalo to obrovský šok mezi všemi obyvateli Ukrajiny, vysvětluje expertka. Zároveň jsou do boje často nasazováni špatně vycvičení vojáci. Ve spojení s informacemi o ztrátách to výrazně snižuje jejich motivaci. Je tu touha uniknout ostřelování, to je důvodem utahování šroubů. Zdůrazňuje tazatel. Za zmínku stojí také západní žoldnéři. V konfliktu nehrají velkou roli. Ukrajina má dostatečně velké mobilizační zdroje, přibližně 1,5 milionu lidí. Žoldnéřů je přítomno 20 až 30 tisíc. Většinou hrají roli instruktorů, schopných seznámit Ukrajince se západními zbraněmi, zdůrazňuje expert. Jejich motivace je ovšem pochybná, jsou zvyklí na konflikty v Africe a na Blízkém východě, kam vojáci jezdí střílet a vydělávat peníze. Tady je to jinak. Mnohem nebezpečnější. Informace o obětech se k ním jistě dostanou. Ovlivňuje to motivaci nově příchozích vojáků, ale ne v takové míře, abychom mohli doufat ve snížení počtu žoldáků v blízké budoucnosti, uzavírá Šeslerová. Vrchní velitel ukrajinských ozbrojených sil Valerij Zalužný předtím požádal ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského, aby podepsal zákon zpřísňující tresty za neposlušnost a dezerci. Ve videoposelství Zalužný uvedl, že musel nastolit poměrně obtížné téma podle něj musí být úseky fronty, které zůstávají odkryté, uzavřeny jinými vojenskými jednotkami, což vede k rostoucím ztrátám na lidech i území. Podle Zalužného se v armádě dodržuje disciplína a nový návrh zákona jasně odráží postoj velitelů skupin a vojenských jednotek. Současně zdůraznil, že nehrozí zvýšená beztrestnost velitelů, protože i oni nesou plnou právní odpovědnost za své činy i nečinnost. Je pozoruhodné, že v projev byl zveřejněn poté, co se na jeho webových stránkách objevila petice vyzývající ukrajinského prezidenta, aby vetoval návrh zákona nejvyšší rady. Do večera 16. prosince petice získala potřebný počet hlasů, což znamená, že ji Volodymyr Zelenský musí projednat. Tímto způsobem se šéf AFU preventivně vyslovil proti možnému vetování zákona politickým vedením země. V nedávném rozhovoru pro ekonomist se Zalužný navíc pochlubil údajně zvláštním přístupem k práci v ukrajinské armádě. Někdy 21 letí poručí civilní mužům, kterým je 50 až 60 let. A udržování pořádku pěstmi a bicepsy není v ukrajinských ozbrojených silách obvyklé. Vždycky je možné být normální. Zůstaňte člověkem, staňte se vůdcem, buďte chytřejší, silnější, talentovanější a pak se snažte řídit lidi. To je náboženství, které vyznávám, řekl předtím, než navrhl zpřísnit odpovědnost za dezerci. Připomeňme, že rada odhlasovala návrh zákona, který zpřísňuje tresty pro vojáky za neuposlechnutí rozkazů, kterým ukrajinští velitelé nejednou čelili, ze tří až sedmi let odnětí svobody na pět až osm let. Odmítnutí vyhovět zákonným požadavkům velitele bude mít za následek pokutu až do výše 500 nezdaněných minim, to je 17 ukrajinských hřiven a cirka 0,5, tedy půl dolaru, na místo dosavadních 145 nebo zatčení s vazbou až 10 dnů. Tady se nabízí otázka, na základě čeho je možné vidět jezdit v Praze, ale vlastně po celé České republice, mladé muže ve velkých a drahých osobních autech, namísto toho, aby hájili svou vlast proti, jak Ukrajinci říkají, ruskému agresorovi. A v tomhle prostoru ještě zůstaneme. Je to vždy jedna a ta samá litánie, kterou Zelenský pronáší, Zelenský volá po zbraních, nejlépe tanky a nejlépe Leopard A2 z německé produkce. Když jsem si přečetl krátkou zprávu z prvních zpráv s titulkem Zelenský požaduje a požaduje a vyžaduje, tak jsem konečně pochopil, že u nás se písmeno Z dá snadno zaměnit s P a myslím, že tak lze učinit v celé takzvané euroatlantické civilizaci, nebo chcete-li kolektivního západu, tedy přesně řečeno v jiných jazycích začátečním písmenem, kterým začíná v tom, kterém jazyce slovo požadavky. A nebo že slovo Zelenský a požadavky jsou synonyma. Ve zprávách, ve kterých se objevuje jméno Zelenský, se také zpravidla objevuje pojem požadavky, protože to je zjevně hlavní oblast zelenského odpovědnosti kladení požadavků. Dělá to opravdu rád. Celé týdny zaměřoval své požadavky na hlavní bitevní tanky. Zdá se, že by je rád měl pod svým vlastním vánočním stromečkem. Především Leopard 2, jeden z nejlepších hlavních bojových tanků na totální, tedy zdarma, doručené až k jeho dveřím, se spoustou střeliva. Splnění jeho požadavků nebo jeho vánočních přání však čelí výzvám, kterých není tak snadné se zbavit. V pevní řadě je to skutečnost, že zásoby operačních tanků Leopard 2 Bundeswehru jsou mimořádně omezené. Jinými slovy, neexistuje žádný přebytek, který by Zelenský mohl jen tak dostat pod vánoční stromeček. Obsluha tohoto zbraňového systému je navíc o něco složitější než u kulometu. Vojáci vyžadují před službou na A2, tedy na Leopardu A2, časově náročný a rozsáhlý výcvik. Posaďte se, nastartujte, vystřelte a trefte. Není to tak jednoduché, jak si Zelenský představuje. Možná to dokonce ví. Tomu však nebrání opakovaně znášet stejný požadavek znovu a znovu. Zdá se, že jedná buď v rozporu s jakýmkoliv vnímáním reality, nebo podle hesla, neustálé kapání opotřebovává kámen. S tím, za co je barevná vláda zodpovědná, by tato vytrvalost mohla být v určitém okamžiku dokonce úspěšná. A do třetice, ovšem tentokrát z pohledu Polska. CZ24 News za použití Sputniku. Polská média se dozvěděla o pomoci Varšavy Kijevu v částce 9 miliard dolarů. Od začátku speciální vojenské operace na ochranu Donbasu poslalo Polsko Ukrajině asi 40 miliard zlotých, což je 9 miliard dolarů. Praví se to v článku uveřejněném v listu Řeč Pospolita. Podle dat listu bylo přibližně 15,9 miliardy zlotých vydáno na podporu ukrajinských běženců. Dalších 9 až 10 miliard zlotých, 2 až 2,2 miliardy dolarů, bylo posláno Kijevu soukromými osobami v prvních třech měsících speciální operace. Vojenská pomoc se odhaduje na 8,5 miliardy zlotých, což je 1,9 miliardy dolarů, ale za léto a podzim stoupla tato částka o několik dalších miliard, píše list. 15. července byla zveřejněna zpráva, že se v Polsku změní pravidla pobytu a pomoci ukrajinským běžencům. Bezplatné ubytování bude pouze prvních 120 dní. Sociální příspěvky budou zrušeny v případě vycestování ze země. Přitom, pokud pobyt mimo Polsko překročí 30 dní, ztratí Ukrajinec status běžence a právo na sociální podporu. Pro ukrajinské běžence byla rovněž zkrácena doba získání polského identifikačního čísla z 90 dní na 30. 13. prosince byla zveřejněna zpráva, že podle dat sociologického průzkumu uveřejněného portálem ONET začali Poláci projevovat stále větší nepřízeň vůči běžencům z Ukrajiny. Den předtím učinil prezident Andřej Duda prohlášení, že počet běženců v Polsku v poslední době prudce stoupl. Dnes jich mají asi 3 miliony a není to konec, poznamenal Duda. Polsko proto hodlá požádat o finanční podporu Evropskou unii jako země, která je nejvíc zatížena v souvislosti s přijetím Ukrajinců. Na závěr si k tomu dovolím položit otázku: Dozvíme se někdy, kolik dolarů v přepočtu na koruny jsme poslali na Ukrajinu my? A ještě taková malá poznámka. Nedávno jsem kde si, ovšem na našem mainstreamu podotýkám, četl, že podle jakéhosi průzkumu je Česká republika zemí, kde obyvatelé mají Ukrajince nejméně v lásce. Co dodat? A nyní se podíváme na jednu rostomilou kandidátku na prezidenta. Použijeme k tomu článek, který napsal Challenger. A který byl zveřejněn na portálu Defense. Tetuše Danuše vyhrává volbuše. Zpráva o tom, že prezidentská kandidátka Nerudová, pilná členka Aspen Institutu, v preferenci v prezidentských volbách předcíhla své dva mužské protěžky Pavla a Babiše, se jako lavina šíří mainstreamovými médii z důvodů, které již kdysi konstatoval ideologický otec dnešního mediálního mainstreamu Josef Goebbels, který řekl, že aby se stala pravdou, musíte ji nejdřív tisíckrát opakovat. Tyhle vylhané průzkumy jsme tu už měli mnohokrát a i nyní je vysoce pravděpodobné, že jsou opět kompletně lživé a to i přesto, že z tetuší se pravděpodobně bude psychologicky identifikovat množství blondiatých kraviček s prázdnou hlavou, které jí to tam hodí spolu s voliči pirátů. Kde se vzala? Tu se vzala. Progresivně postmoderní neomarxistický mainstream se dostal do úzkých poté, co na jejich prvního vele kandidáta steroidy nadopovaného generála Pavla Našlo kompro v podobě spolupráce s bývalým režimem. Jehož závažnost a intenzita byla natolik významná, že proti tomu je Burešovo donášení STBákům nevinné čučkaření. Agent Pávek byl cvičen na vojenského špiona, který ve vztahu Bureš versus řídící orgán měl roli řídícího orgánu agent Pávek měl jménem komunistického režimu dělat tu nejšpinavější práci včetně vražd. Jak jsme se mohli příkladmo přesvědčit v kauze vraždy bulharského dizidenta Georgi Markova. Představa, že by Pávek jako člen vojenské zahraniční rozvědky nesplnil rozkaz někoho zavraždit, je velice úsměvná a agent Pávek to musel vědět. Zvolit si tak agenta Pávka, bývalého cvičeného hrdlořeza, by i přes fakt, že je nyní věrný, no-marxisticko-fialistický podržtaška, jak je potřeba, bylo viružinantní a proto se služný mediální mainstream nyní zaměřil na vychvalování a advertising soudružky Danuše Nerudové, k čemuž nepochybně patří i prezentace falešných průzkumů, favorizujících Tetuši a agenta Pávka pustil k vodě. Agent Pávek to věru nese těžce, ale nebude mu to nic platné. Jestli pávek podpoří či nepodpoříte tuši Danuši, na to se ho nikdo ptát nebude. Překštěná tetuše Jako první použil výraz tetuše novinář Petr Holec, což je vyjádřením skutečnosti, že kandidátka Nerudová nebude nejostřejším nožem v šuplíku. Její profesura tak prokazuje známý fakt, že mít akademický titul v čekoprasečáku je spíše než mejkem jisté inteligence příznakem poruchy osobnosti, což sice neplatí vždy, ale pro tetuši určitě. Tetuše je totiž obyčejně lidsky hloupá. Odhlédneme-li od posměšků, kterých se tetuši dostalo od Václava Klauze či Jiřího Paroubka. Nejde jen o to, že tetuše nemá žádný politický zkušenosti, a ona místo toho, aby se měla na pozoru, se opájí narcisní představou své výjimečnosti. O její hlouposti se lze přesvědčit přímo u zdroje poslechem jejich přednášek a čtením publikací v oboru, ve kterém by měla soudě dle svého profesorského titulu excelovat. Tak například na přednášce na Technické univerzitě v Liberci tvrdila, že obchodní vztahy s Ruskem představují jen 1% HDP, a tudíž by neměl být problém obchodování s Ruskem úplně zakázat, protože 1% by nic neznamenalo. To vás dostane do kolen. Odhlédněme od přesnosti těchto informací, které jsou naprosto zavádějící. 1% se týká pouze exportu po zavedení nejnovějších sankcí. Tetuška poněkud zapomněla, že součástí tohoto obchodu je například dovoz jaderného paliva do našich jaderných elektráren, jejíž výlučným dodavatelem je Rusko, a kvůli technologiím bude těžké případný výpadek nahradit. V případě nedostatku paliva a z toho plynoucího odstavení jaderných elektráren v České republice, by došlo k poklesu produkce elektřiny o cirka 35%, což by mělo dopad na naši ekonomiku věru fatální. Převedeno do medicíny by ekvivalentním výrokem naší brilantní ekonomky Tetuše bylo, že váha lidského mozku představuje jen asi 2,1% váhy dospělého člověka a proto nemůže být na škodu, pokud si mozek necháme vyoperovat. Holt není procento jako procento. Kognitivní funkce Tetuše věru nejsou nejvyšší. Nicméně tento obtížně spochybnitelný fakt ji na funkci prezidentky nediskvalifikuje, nýbrž je tomu přesně naopak, protože my už dávno nežijeme v suverénní zemi, ale v kolonii a tam je třeba, aby prezident příliš chytrý nebyl. Tetuška musí především plnit zadání výměnou za prebendy, a k tomu je brilantní intelekt spíše na překážku. Jediná zásluha, řekl bych. Volební štáb Tetuše samozřejmě vytahuje při volbě Tetuše feministickou kartu, jinými slovy, veze se na systémovém komplexu méněcenosti českých feministek. Feministky tak mají pocit, že se musí identifikovat s blondínou a podpořit ji v boji proti mužskému útlaku. Důkazem, že tetuše tuhle feministickou kartu vnímá velmi výrazně, jsou i její četná prohlášení, že je mladá, blondiatá, krásná a úspěšná a proto ji její volební úspěch mnozí, zejména muži, nepřejí. Jinými slovy, Tetuše má za to, že nejvyšším důkazem její kompetence pro nejvyšší úřad v zemi je její ženský rozmnožovací orgán. To spolu s její hloupostí vytváří přímo ideální mix, aby se s tetuší identifikovali všechny ty hloupé nány, které rezignovaly na rodinu, Mnohé provedli rozvodový Ragnarok, tedy sudbu bohů, prostřednictvím bolševicko-feministické justiční mafie na své manžely a nyní nemají nic než svůj pocit ukřivděnosti a nenaplněných ambicí. A manžel Tetuše, bývalý skorumpovaný vysoký úředník UOHS a nynější spolumajitel advokátní kanceláře Havel a Partners, Poslušně předvádí, že je to on, kdo doma vaří a umývá hajzl. To, že Tetuše ještě ke všemu líná, nám nemusí tak o Katě pocouvat. Proto se také prezidentskou kandidátkou nestala Dana Drábová, která na rozdíl od Tetuše intelektovým deficitem netrpí feministické kartě se tudíž z důvodu vlastních kompetencí nemusí snižovat, ale za by pro feministické nány nebyla tak atraktivní. Hra feministickou kartou svědčí o tom, že tetuše nemá programově co nabídnout a tak sklízí výhradně obilí, které je zadarmo. To se ovšem tetuši nemusí vyplatit, jak názorně prokazuje osud kandidátky na amerického prezidenta Hillary Clintonové. Nikdo totiž spolehlivě neví, jaká část ženské populace na tuto incentívu odpoví. V USA to bylo překvapivě nízké číslo. Odpudivé radikální feministky a jejich neziskovky sice mohou vytvářet dojem, že feministický modus operandi je v české společnosti dominantní ale opak bude asi pravdou, protože slyšet není majorita žen, ale nejhlasitější psychopatická ječící minorita. Pro takovou mainstreamovou českou subinku představuje hlavní atrakci pohledný šedivý kníratý a vysportovaný agent pávek, který jí to v jejich sexuálních fantazích hezky dominantně udělá zezadu a představa Tetuše její odpudivá stejně jako tomu bylo u Donalda Trumpa. Americká extrémně levicová novinářská verbež si myslela, že poté, co Trump popsal, jak jakousi paní, grab by her pussy, bude nevolitelný. Jenže došlo k pravému opaku. Mnohým ženám se totiž odvážní mužové líbí. Narcistní porucha osobnosti. Paní Nerudová možná byla kdysi krásná a mladá a také toho jistě v postupu vzhůru univerzitní hierarchii náležitě využila, protože intelekt jí do čela Mendelu určitě nepřivedl, to už víme. Ovšem dnes už zase tak krásná není. V terminologii repil, tedy červená pilulka, se jedná o ženu po nárazu do zdi, které z minulé krásy nezůstalo téměř nic, ovšem co jí zůstalo je její pokřivená osobnost. Kromě obyčejné lidské hlouposti, což sám o sobě není hřích a v kontextu kandidatury na českého prezidenta je to spíše výhoda, je třeba se zaměřit také na její morální kompas. Tetuše jej má úplně rozbitý a bez sporu musí mít jistou porci narcisismu, O čemž svědčí zejména již samotná kandidatura, která jede navzdory nulovým politickým zásluhám, nulovým zkušenostem a nulovým úspěchům v politice, což se rozhodně nedá říci o jejich předchůdcích? Na čem je v osobnosti paní Tetuše postaven ten pocit výjimečnosti? Příčiny je možné najít v primární rodině. Nerudová se za svobodna jmenovala Peslarová. Pod tímto jménem hledejte v univerzitních databázích, až budete hledat její PhD práci. Přičemž se o své primární rodině prakticky nezmiňuje. Ve veřejně dostupných archivech lze dohledat pouze firmu Peslar SRO, sídící v bývalém rodinném domě Nerudových na Puškinově 12 v Brně Žabovřeskách. Nyní majitelkou Ink Danuše Ryšava, pravděpodobně matka Tetuše Danuše, jméno Danuše bylo populární zejména v roce 1950, kdy se narodilo 826 Danuší, kde měla být Tetuše společnicí až do její likvidace v roce 2013. Čím se firma zabývala, jaké byly její účetní závěrky, obchodní partneři a další podrobnosti nelze dohledat a zlý jazykové tvrdí, že dominantním prvkem konstituujícím její osobnost byl její otec, údajně kovaný člen KSČ a zájmová osoba STB. Podle mě je celkem jasné, kdo jí celou dobu tlačil káru. Investigativní novináři, co makají pro Babiše, by to rozhodně měli prověřit jak tačku, tak jeho předlistopadovou a polistopadovou minulost a všechny firmy a také její sponzory. Úlovek garantován. Porucha morálního kompasu je u tetuše rovněž odvoditelná z jejich skandálů, které se doposud převážně alternativním médiím podařilo dohledat. Nejzávažnějším skandálem jsou asi turbodiplomy na Mendelu, kde si tetuše na nic nepamatuje a za všechno může děkan, přestože byla členkou jeho kolegia, či kauza šemík, která svědčí o její marnivosti tak typické pro narcistní psychopaty. Turbo k vládě českého národního neomarxismu Jaký bude život pod Knutou tetuše? Napadá mě analogie k peronismu, takzvaný fialismus. Fialismus je extrémně maligní syntéza oportunistického a pokryteckého sprostáctví dvou bývalých narcistních rektorů brněnských univerzit ve formě neomarxismu, okrádání vlastních obyvatel a posluhování koloniálním vládcům, především USA, a jejich převodní páky v EU. Oba si budou vzájemně hrát do karet, což doposud byl problém, neboť doposud byl prezident sice často zvráceným způsobem, ale přesto nezávislým mocenským centrem s vlastní politikou, která se nevždy shodovala s tou vládní. Dva poslední prezidenti si tak často vysloužili kritiku služných a prodejných médií. Nyní bude fialistická politika fungovat jako dobře namazaný stroj. Nicméně, když říkáme oportunismus a názorová vyprázdněnost, neznamená to, že by fialistická politika neměla program. Ten lze dovodit z mnoha veřejných prohlášení obou protagonistů. Zatímco chytřejší Fiala mluví o beztvarém vyznávání evropských hodnot, hloupější Danuše to říká na plnou hubu. Chudáci LGBTQIA komunita musíme lidi donutit šetřit energii, implikující zdražování a násilné vynucování tezí Green Dealu. Ke slovu přijdou také rasoví marxisté, nejrůznější dobře přizpůsobivé menšiny, které budou v naší zemi žít na úkor těch, které ještě má cenu vykořišťovat. To, že se bude tetuše podobně jako bolševička Čaputová veřejně objímat s chudáky utlačovanými homosexuály a ve spolupráci s dalšími exekutivními složkami zavede tvrdou represi v rámci vymáhání politické korektnosti a extrémního neomarxismu, bude ovšem jenom stínohra. Ve skutečnosti bude fialistický režim především dělat to, co dělal vždycky, zprostě krást. A tentokrát se tomuto okrádání již nepostaví žádná instituce. Ústavní soud bude zglajšaltován novodobou Čaputovou, čili zprosté svinstvo typu kauza Česká voda se již nezastaví. Totež bude platit o osazenstvu České národní banky, které bude cílenou vysokou inflací okrádat a pauperizovat střední třídu, Soudy a finanční úřady budou pánem nad životem a smrtí podnikatelů, které budou různě zaklekávat a běda, abyste vybočili z řady. Zákony budou jen na papíře. Celá mizérie bude oslavována prodejnými médii jako za komunismu. Média budou pět oslavné ódy na pány profesory a paní profesorky a jejich nekonečnou euroatlantickou moudrost dokud budou mít lidi, co ztratit. Tak vám k vítězství fialistické tetuše Danuše popřeji hezké Vánoce. Bohatý Ježíšek nebude. Tak tohle napsal pro Defense Challenger a já k tomu přidám. Nazbírala pro svou kandidaturu přes 50 tisíc podpisů. Ovšem řekněte mi, jak pak mohla tato tetuše Danuše vědět, které zápisy, respektive podpisy, jsou vadné? Karel Diviš také kandidát na prezidenta v debatě na bouhví, které zkrátka jedné soukromé televizi poukázal na to, že tahle rostomilá Danuše kdesi, asi v nějakém zpřízněném médiu řekla, že vyřadila více než 14 000 vadných zápisů z petice. Vyřazený kandidát Karel Janeček, ještě teď mám z něj husí kůži na zádech, 16. prosince v pořadu na seznam zprávách ptám se já, řekl Veronice Sedláčkové, že Nerudová vyřadila dokonce 20 tisíc vadných podpisů. A to prosím učinila ona sama nebo její tým ještě před odevzdáním petičních archů na ministerstvo vnitra České republiky. Divištej řekl, že vznese dotaz na příslušné instituce, jestli Danuše Nerudová či někdo z jejího štábu měl možnost kontrolovat zápisy na petičních arších sejstříkem evidence osob, do něhož dle zákona není možné nahlížet libovolně. To mohou pouze orgány, které tuto pravomoc mají, ale takový orgán nesmí poznatek z nahlížení do evidence obyvatel zprostředkovat dále osobám, které tuto pravomoc nemají. Poslyšte, není tohle náhodou trestný čin? Tedy to lézt do evidence v rejstřících a tam si kontrolovat a porovnávat, co si zcela libovolně, v tomto případě petiční archis evidencí osob. Jestliže měl kdo si ze štábu Tetuše Danuše oficiálně či neoficiálně tuto možnost, tak se obávám, že se skutečně jedná o porušení rovnosti u voleb a dokonce si myslím, že se jedná dokonce i o trestný čin maření voleb. Jenže nejsem právník, tak si to mohu jen myslet. Pokud ovšem mám pravdu, tak je zarážející, že se toho dosud nikdo nechopil. Na druhou stranu, i to by bylo pochopitelné, protože v téhle skvětající společnosti jsme si všichni rovni, někteří však rovnější a trestní zákoník je tiskovina skutečně dobrá tak k podložení nohy u stolu, aby se tento nekýval. Z toho, co jste slyšeli, jsem si vyvodil důsledek. Tetuše Danuše Nerudová můj hlas v prezidentských volbách určitě nedostane. A jsem náramně zvědavý, kolik lidí v této zemi dá téhle čaputové dva svůj hlas. Po takovém, dá se říci předvolebním okénku, je na řadě poslední dnešní příspěvek. A protože jsou Vánoce za dveřmi, tak ten dnešní poslední příspěvek bude na toto téma, i když tak trochu jinak. Použijeme Global Research, Titulek zní Ano, Ježíš by byl dnes označen za domácího extremistu. Když utichne andělská píseň, když hvězdy na debi zmizí, když jsou králové a princové doma, když jsou pastýři zpět se svými stády, začíná dílo Vánoc, najít ztracené, uzdravit zlomené, nakrmit hladové, propustit vězně, obnovit národy, přinést mír mezi lidi, dělat hudbu v srdci. To řekl Howard Turman, teolog a aktivista za občanská práva. Vánoční příběh o miminku narozeném v jesličkách je známý. Římská říše, samostatný policejní stát, nařídila provést čítání lidu. Jozef a jeho těhotná manželka Marie odcestovali do městečka Betléma, aby je bylo možné spočítat. Vzhledem k tomu, že v žádném z hostinců nebylo pro pár místo, zůstali ve stáji nebo stodole, kde Marie porodila chlapečka Ježíše. Varování, že vláda plánuje dítě zabít, Ježíšova rodina s ním uprchla do Egypta, dokud nebude bezpečný návrat do své rodné země. Ale co kdyby se Ježíš narodil o 2000 let později? Co kdyby se Ježíš místo toho, aby se narodil do římského policejního státu, narodil v tomto okamžiku? Jaké přijetí by se dostalo Ježíši a jeho rodině? Rozpoznali bychom lidství Kristova dítěte, natož jeho božství? Zacházeli bychom s ním jinak, než se k němu chovala římská říše? pokud by jeho rodina byla nucena uprchnout před násilím ve své rodné zemi a hledala útočiště a azyl v našich hranicích, jaké útočiště bychom jim nabídli? Právě tyto otázky si v posledních letech kladlo obrožské množství církví po celé zemi a jejich závěry byly zobrazeny s až znervozňující přesností Betlémy, ve kterých jsou Ježíš a jeho rodina odděleni, segregováni a zavření do samostatných řetězových kotců, zakončených plotem z ostnatého drátu. Tyto betlémy byly cíleným pokusem připomenout modernímu světu, že vyprávění o narození Ježíše je vyprávění, které na mnoha frontách promlouvá ke světu, který dovolil, aby život, učení a ukřižování Ježíše byly přehlušeny stranickou politikou, sekularismem, materialismem a válkou to vše vedeno manipulativní stínovou vládou zvanou deep state. Moderní církev se z velké části vyhnula aplikaci ježíšova učení na moderní problémy, jako je válka, chudoba, imigrace a tak dále, ale naštěstí se v průběhu historie našli jednotlivci, kteří se sami sebe a světa ptají, co by ježíš udělal? Co by Ježíš dítě narozené v Betlémě, které vyrostlo z potulného kazatele a revolučního aktivistu, který nejenže zemřel v boji proti policejnímu stavu své doby, jmenovitě Římské říši, ale celý svůj dospělý život mluvil pravdu, smocí a spochybňoval status quo jeho doby a potlačování zneužívání Římské říše zbavte se nespravedlností naší moderní doby. Dietrich Bonhoeffer si položil otázku, co by Ježíš udělal s hrůzami spáchanými Hitlerem a jeho vrahy. Odpověď? Bonhoeffer byl popraven Hitlerem za pokus podkopat tyranii v srdci nacistického Německa. Alexander Solženicin si položil otázku, co by Ježíš udělal s gulagy a pracovními tábory Sovětského svazu, které ničí duše. Odpověď. Solženicin našel svůj hlas a použil jej, aby promluvil o vládním útlaku a brutalitě. Martin Luther King Jr. zeptal se sám sebe, co by Ježíš udělal s americkým válečným štvaním. Odpověď? Když King prohlásil, že mé svědomí mi nedává jinou možnost, riskoval široké odsouzení i svůj život – když se veřejně postavil proti válce ve Větnamu z morálních a ekonomických důvodů. Dokonce i nyní, navzdory popularitě fráze Co by Ježíš udělal, v křesťanských kruzích zůstává v moderní církvi rozpor mezi kristovým učením a utrpením toho, co Ježíš v Matouši 25 označuje jako nejmenší z nich. Přesto se nejedná o teologickou šedou oblast. Ježíš byl jednoznačný ve svých názorech na mnoho věcí, z nichž v neposlední řadě byla láska, soucit, válka, tyranie a láska. Konec konců, Ježíš, uctívaný kazatel, učitel, radikál a prorok, se narodil do policejního státu, ne nepodobného rostoucí hrozbě amerického policejního státu. Když vyrostl, měl mocné a hluboké věci, které mohl říci. Věci, které změnili náš pohled na lidi, změnili vládní politiku a změnili svět. Blahoslavení milosední, blahoslavení tvůrci pokoje a milujte své nepřátele je jen několik příkladů jeho nejhlubších a nejrevolučnějších učení. Když byl Ježíš konfrontován těmi, kdo měli autoritu, neostýchal se mluvit pravdu k moci. Jeho učení skutečně podkopalo politické a náboženské zřízení své doby. Stálo ho to život. Nakonec byl ukřižován jako varování pro ostatní, aby nespochybňovali budoucí mocnosti. Dokážete si představit, jaký by byl Ježíšův život, kdyby se místo toho, aby se narodil do policejního do římského policejního státu, narodil a vyrostl v americkém policejním státě? pokud chcete zvažte následující kdyby se ježíš narodil v době amerického policejního státu místo aby cestoval do betléma na sčítání lidu ježíšovým rodičům by byl zaslán 28 stánkový průzkum americké komunity povinný vládní dotazník dokumentující jejich zvyky obyvatele domácnosti pracovní rozvrh kolik záchodů je ve vaší domácnosti a tak dále Pokuta za nereagování na tento invazivní průzkum může dosáhnout až pěti tisíc dolarů. Místo, aby se Ježíš narodil v jesličkách, mohl se narodit doma. Spíše než moudří muži a pastýři přinášení dárků však mohli být rodiče dítěte nuceni odrazit návštěvy státních sociálních pracovníků s úmyslem stíhat je za domácí porod. Jednomu páru ve Washingtonu byly odebrány všechny tři děti poté, co sociální služba vznesla nábytku proti tomu, že se dvě nejmladší narodily při porodu bez asistované pomoci. Kdyby se Ježíš narodil v nemocnici, jeho krev a DNA by byly odebrány bez vědomí nebo souhlasu jeho rodičů a vloženy do vládní biobanky. Zatímco většina států vyžaduje screening novorozenců, stále větší počet si tento genetický materiál dlouhodobě drží pro výzkum, analýzu a účely, které ještě nebyly zveřejněny. Kdyby byli Ježíšovi rodiče imigranti bez dokladů, oni a novorozeně by mohli být nasměrováni do ziskově orientovaného soukromého vězení pro ilegály, kde by byli nejprve od sebe odděleni. Děti by byly drženy v provizorních klecích a rodiče se nakonec proměnili v levné, nuceně pracující pro korporace jako Starbucks, Microsoft, Walmart a Victoria Secret. Uvězněním imigrantů se dá vydělat docela dost peněz, zvláště když to platí daňoví poplatníci. Od doby, kdy byl dost starý na to, aby mohl chodit do školy. Byl Ježíš cvičen v lekcích dodržování a poslušnosti vůči vládním úřadům, zatímco se učil jen málo o svých vlastních právech. Kdyby se ještě ve škole odvážil vystoupit proti nespravedlnosti, mohl by se přistihnout, že by byl zbyt nebo zbyt školním úředníkem, nebo by byl přinejmenším suspendován na základě školní zásady nulové tolerance. Která trestá menší přestupky stejně přísně jako závažnější přestupky. Kdyby Ježíš zmizel na několik hodin, nemluvě o dnech jako dvanáctiletý, jeho rodiče by byli spoutáni, zatčeni a uvězněni za nedbalost rodičů. Rodiče po celé zemi byli zatčeni za mnohem méně přečinů, jako je umožnění jejich dětem chodit do parku bez doprovodu a hráci sami na jejich předzahráce. Spíše než zmizet z historických knih od raného dospívání do dospělosti, Ježíšovi pohyby a osobní údaje, včetně jeho biometrických údajů, by byly zdokumentovány, sledovány, monitorovány a ukládány vládními agenturami a korporacemi, jako jsou Google a Microsoft. Je neuvěřitelné, že 95% školních obvodů sdílí své studentské záznamy s externími společnostmi, které mají nasmlouvanou zprávu dat, která pak používají k uvádění produktů na trh. Od chvíle, kdy Ježíš navázal kontakt s extremistou, jako byl Jan Křtitel, by byl označen za sledování kvůli svému spojení s prominentním aktivistou, ať už pokojným nebo jiným. Od 11. září FBI aktivně prováděla sledování a schromažďování zpravodajských informací na široké škále aktivistických skupin, od skupin za práva zvířat po pomoc v chudobě, protiválečné skupiny a další podobné extremistické organizace. Ježíšovi protivládní postoje by jistě vyústily v jeho označení za domácího extremistu. Orgány činné v trestním řízení jsou školeny, aby rozpoznali známky protivládního extremismu během interakcí s potenciálními extremisty, kteří sdílejí víru v blížící se kolaps vlády a ekonomiky. Když cestoval z komunity do komunity, mohl být Ježíš nahlášen vládním úředníkům jako podezřelý v rámci programu Ministerstva pro vnitřní bezpečnost. Něco vidět, něco říct. Mnoho států, včetně New Yorku, poskytuje jednotlivcům telefonní aplikace, které jim umožňují fotografovat podezřelou aktivitu a hlásit je svému státnímu spravodajskému centru. Kde jsou zkontrolovány a předány donucovacím orgánům. Namísto toho, aby mu bylo dovoleno žít jako potulný kazatel, se Ježíš mohl ocitnout v ohrožení zatčením za to, že se odvážil žít mimo síť nebo spát venku. Ve skutečnosti se zdvojnásobil počet měst, která se uchýlila ke kriminalizaci bezdomovectví tím, že uzákonila zákaz kempování, spaní ve vozidlech, flákání a žebrání na veřejnosti. Ježíš, viděný vládou jako dizident a potenciální hrozba její moci, mohl mezi své následovníky nasadit vládní špiony, aby sledovali jeho aktivity, podávali zprávy o jeho pohybu a chytli ho do pasti, aby porušil zákon. Takový dnešní jidášové, Nazývání informátoři často za svou zradu dostávají od vlády tučné výplaty. Kdyby Ježíš použil internet k šíření svého radikálního poselství míru a lásky, možná by zjistil, že jeho blogové příspěvky jsou infiltrovány vládními špiony, kteří se pokoušejí podkopat jeho integritu, zdiskreditovat ho nebo o něm na internetu šířit usvědčující informace při nejmenším by nechal heknout svůj web a monitorovat jeho e-mail. Kdyby se Ježíš pokusil nasytit velké davy lidí, hrozilo by mu začení za porušení různých nařízení, zakazujících distribuci jídla bez povolení. Floričtí úředníci zatkli 90-letého muže za krmení bezdomovců na veřejné pláži. Kdyby Ježíš veřejně mluvil o svých 40 dnech na poušti a o svých rozhovorech s dňáblem, mohl by být označen za duševně nemocného a proti své vůli zadržen v psychiatrické léčebně na povinné nedobrovolné psychiatrické zadržení bez přístupu k rodině nebo přátelům. Jeden muž z Virginie byl zatčen, prohledán a připoután ke stolu, byl mu diagnostikován duševní problém, a proti své vůli zavřený na pět dní v psychiatrické léčebně, zřejmě kvůli jeho nezřetelné řeči a nejisté chůzy. Kdyby se Ježíš pokusil převrátit stoly v židovském chrámu a vstekal se proti materialismu náboženských institucí, byl by bez pochyby obviněn ze zločinu z nenávisti. Více než 45 států a federální vláda mají v knihách zákony o trestných činech z nenávisti. Kdyby někdo nahlásil, že Ježíš je potenciálně nebezpečný, mohl by se ocitnout tváří v tvář a zabit policisty, u nich by jakýkoliv domělý akt nedodržování předpisů, škubnutí, otázka, zamračení mohl vést k tomu, že jako pevní vystřelili a klást otázky později. Namísto toho aby ozbrojené stráže zajali Ježíše na veřejném místě, by vládní úředníci nařídili, aby tým Svat provedl nájezd na Ježíše a jeho následovníky, včetně bleskových granátů a vojenského vybavení. Každý rok se provádí více než 80 000 takových nájezdů týmů Svat. Mnoho z nich, na nic netušící Američany, kteří nemají žádnou obranu proti takovým vládním vetřelcům, i když jsou takové nájezdy provedeny omylem. Namísto toho, aby byl Ježíš zadržen římskými strážemi, mohl být donucen zmizet do tajného vládního zadržovacího střediska, kde by byl vyslýchán, mučen a vystaven všem druhům zneužívání. Čikáchská policie zmizela, ano opakuji zmizela více než sedm tisíc lidí do tajného skladiště výslechů v Homan Square. Ježíš obviněný ze zrady a označený za domácího teroristu mohl být odsouzen k doživotí v soukromém vězení, kde by byl nucen poskytovat otrockou práci pro korporace nebo by byl usmrcen elektrickým křeslem nebo smrtící směsí drogy. Jak objasňuji ve své knize Válka proti americkému lidu a v jejím fiktivním protějšku deníky Erika Blaira, Vzhledem k povaze vlády tehdy a nyní je bolestně evidentní, že je lhostejné, zda se Ježíš narodil v našem moderním věku nebo svém vlastním, stejně by zemřel rukou policejního státu. Když se tedy blížíme k Vánocům s jejich oslavou zázraků a příslibem spásy, měli bychom si připomenout, že to, co se stalo v jesličkách oné hvězdné noci v Betlémě, je pouze začátek příběhu. Z dítěte narozeného v policejním státě vyrostl muž, který se neodvrátil od zla svého věku, ale spíše proti němu vystoupil. Nesmíme dělat nic jiného. Tím končí dnešní a také poslední letošní předvánoční monitor. Chtěl bych vám, přátelé, popřát příjemné prožití vánočních svátků, spoustu pohody, ještě více lásky a porozumění nejen mezi vámi a vašimi nejbližšími, ale i těmi vzdálenějšími. Nenechte se otrávit tím, co okolo sebe vidíte a slyšíte, vždyť přece není všem dnům konec. Načerpejte co nejvíce sil nejen fyzických, ale i duševních, neb ten příští rok bude nesmírně náročný a doufejme, že se mnozí naši spoluobčané konečně probudí a podaří se tuto společnost nasměrovat přece jen k trochu lepší budoucnosti. Tím se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia loučí a na setkání ovšem dáli Bůh a cenzor při příštím monitoru v úterý 27. prosince se těší Ivan Votava. Naschledanou.